Ahoj, já jsem Termis a vítám tě u tohoto videa. Pokračování obsidian. Naleziště obsidianu můžu najít úplně po celém světě. A jak vzniká obsidian, asi všichni víme, takže logicky se může vyskytovat úplně kdekoliv. Moje obsidiany vypadají takhle a takhle. Vhodný je pro znamení kozoroh, štír a váhy, ale celkově obsidianu může být víc druhů, třeba obsidian s trochou zlata nebo vločkový obsidian. A když se bavíme jenom o černém obsidianu, oni budou všichni jako podobný, ale černý obsidian, říká se mu kámen psychické ochrany. On hlavně brání proti negativním energiím a proti veškeré negativitě. Pomůže vám odpojit se od lidí, se kterými už jako nechcete být ve spojení. Taky brání proti energetickým upírům. Se taky používá na grounding, což je vlastně takový jakoby uzemnění. Takže když si vezmete jeden do jedné ruky a druhý obsidian do druhé ruky, tak se takhle můžete jakoby pomyslně propojit s vaší kořenovou čakrou a tím se jakoby ukotvit se zemí. Přitahuje léčící energie a zlepší energie okolních krystalů. Když ho budete nosit sebou, tak vám nabije vnitřní sílu a vaši energii. Taky když vezmete mobil a právě ten obsidian a položíte ho, že bude mobil, obsidian a vy, tak ten obsidian vlastně vstřebá tu elektromagnetickou radiaci, co vyzařuje ten telefon, protože on vždycky něco takhle vyzařuje, ať už je to malý nebo větší množství, když je zaplej. Tohle se dělá hlavně v noci, když musíte spát s telefonem poblíž. Já ho tedy používám jako ochranu před těmi negativními energiemi, takže ho nosím s sebou vlastně vždycky. Taky právě v tom pytlíčku, kde nosím ty ostatní. Nevím, co to právě bylo, ale jsem doma sama a jako bych tam něco slyšela, tak jsem se tam šla radši podívat. Kde jsme to skončili? Obsidian teda do vody může, takže se může čistit zase tak jako ostatní krystaly. Já ho čistím zase tím, že ho dám do soli a blablabla, už to znáte. A nabím ho tím, že ho položím přes den na slunko. To je celý. A ještě jsem si vzpomněla, že mám náramek z vločkového obsidianu. Takhle to vypadá. Další krystal, lapis lazuli. Naleziště lapisu nejsou v Česku známa, a na světě se nachází v Afghánistánu, v Pákistánu, v Kalifornii, Indii a dokonce i na Sibiři. Já mám jeden lapis lazuli, který vypadá takhle. A lapis se hodí ke znamení býku, střelci a váhám. Tomuhle kameni se říká kámen moudrosti a pravdy, protože on stimuluje mysl a intelektuální schopnosti, zlepšuje paměť a zvyšuje vlastně touhu se něco učit, pomáhá hledat pravdu, znalosti a porozumění. Taky dál zvyšuje psychické dovednosti a pomáhá k lepší práci se sny. Když byste s lapisem meditovali, tak vám může pomoct odemčít nebo si vzpomenout na nějaký už zapomenutý vzpomínky, nebo taky na vzpomínky z minulých životů. Má schopnost, že vrací negativní energii ke zdroji. A nakonec uvolňuje stres. Já ho používám tak, že ho mám tady takhle prostě postavený na stole, tady na poličce, a on mi pomáhá, když se musím učit něco do školy, nebo cokoliv dělat, nebo cokoliv psát. Čistí se úplně stejně a nabíjí se na měsíčním světle. Aspoň já to takhle dělám. Podle mě je to prostě jakoby měsíční kámen. Další kámen tady máme černý turmalín. Černý turmalín se nachází v Brazílii, na Madagaskaru, USA a v Rusku. Turmalín je takový ochranný kámen, tak jako obsidian, ale turmalín se častěji nosí jako talisman. Ale turmalín se často nosí jako... Kámo, tak jsem blbá. Ale turmalín se často nosí jako talisman. Já mám dva černý turmalíny a jeden vypadá takhle. A ten druhý mám jako talisman, to jsem si takhle sama vyrobila. Černý turmalín je pro znamení blíženců, štíru a střelců. Vlastně umí to, že vysaje negativní energii a přemění na pozitivní. Kryje vás proti psychickým útokům a proti temným entitám. Když jich máte více, můžete s ní vytvořit ochranný kruh. Je taky proti energetickým upírům. Taky by vám měl pomoct se strachem z injekcí, s různými strachy a s panickými záchvaty, s úzkostí a stresem, se špatnýma vlasama a nechtama. Když máte svalové nebo páteřní bolesti a na zlepšení imunity. Já ho používám jako přívěšek, aby mě chránil proti právě těm špatným entitám a proti těm psychickým útokům. Achát.
Achát se nachází i v Česku, a to hlavně v Krušných horách. Ve světě se achát nachází v Brazílii, v Uruguayi, na Argentíně, v Novém Mexiku. Já vlastně nějaký takový speciální achát nemám, můj táta má, ale na tím šahat nebudu. Já mám jenom takovejhle malinký, stál asi 10 korun, protože to bylo ve výprodeji, tak jsem si to koupila. Znamení u achátu jsou blíženci, pana, rak, ryby a střelec. Měl by se vlastně nosit na dlouhý šňůrce, aby byl co nejblíž srdci, protože vám pomůže vybalancovat a vyrovnat vás, uklidňuje zlost a léčí vnitřní napětí. Hej, jenom taková malá vsuvka. Nezapomeňte mi dát odběr a like na toto video. Díky! Eliminuje negativitu a dává pocit bezpečí, balancuje mysl, tělo a duši pro vytvoření harmonie. Právě jako amulet chrání před nebezpečím, hlavně je pro studenty, vědce a pro průzkumníky. Taky funguje jako kompas pro lidskou mysl, že když nevíte, jak se máte rozhodnout, tak si vezmete jako k sobě achát a on by vám měl pomoct se rozhodnout, kterým směrem chcete jít. Taky se někdy používá pro uklidnění při meditaci. Je na spirituální růst a se spojení s vesmírem. Taky by měl pomáhat na oči, na dělohu, slinivku, žaludek a na cévy. Má hodně barev, tady máte nějaké obrázky. Já osobně ho zatím ještě nepoužívám. Achát se čistí úplně stejně, může do vody, takže je v pohodě. A všechny se můžou nabíjet na přímém slunci, ale prý ohnivý achát by se měl nabíjet ve stínu. Ty záběry se mi nějak pokazily a musím to prostě přetočit. Takže další kámen, tady máme fluorid. Fluorid jako takový se u nás těží na Vysočině a ve světě se těží v USA, v Kanadě a v Číně. Moje fluoridy vypadají takhle a takhle. Znamení u fluoridu je kozoroh a ryby. Fluorid jako takový je kámen ochrany a harmonie. Používá se na duševní ochranu, sebedůvěru a proti depresím. Taky má velkou moc ochraňovat a sklidňovat naše emoce a říká se, že jemně odebírá dveře do podvědomí. Fluorid taky zahání negativní energie a poruchy všeho druhu. Je to kámen podporující léčbu, čistí tělo a léčí bolavé svaly. Často se používá i při meditaci. Já ho zatím moc nepoužívám, ale určitě do budoucna budu. Fluorid do vody nemůže, protože ta voda by potom mohla být jedovatá. Takže se čistí zase, že se dá do soli, anebo že ho vykouříte, anebo že ho vyčistíte vykuřovadlem. Nabíjí se většinou na měsíčním světle, většinou při úplňku. Jako poslední tady máme pyrit. Já mám jeden pyrit a vypadá takhle. Pyrit se nachází u Příbrami, u Kutné Hory a u Mostu a ve světě se nejčastěji nachází v Peru. U pyritu je znamení lev a kozoroh. Říká se mu, že je to vlastně kámen slunce a optimismu a že celkově nese takovou tu sluneční dobrou energii. Posiluje obranný schopnost a imunitní systém, čistí dýchací systém a podporuje játra, ledviny a krevní oběh. Dál pomáhá při zánětech a horečkách. Ale ne tak, že ho sníte, ale prostě jenom ta jeho energie. Taky pyrit může odstraňovat citové, duševní a duchovní blokády. Působí jako takový terapeut, který nám vždy ukáže tu světlou stránku. Dále nás pyrit učí uvědomovat si naše silné stránky a líp s nimi pracovat. Podporuje vzájemné porozumění a toleranci. Taky nám pomáhá dělat správná rozhodnutí. Nedoporučuje se, aby se pyrit nosil na holé kůži, protože je dost citlivý a i pot nebo kosmetika ho může nějak poškodit. Takže se čistí zase přeslavou a nebo tím vykuřovadlem. Měl by se nabíjet na nepřímém slunci. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr a zapněte si i zvoneček, aby vám neuteklo žádné další video. Pokud byste chtěli další díl o krystalech, napište mi dolů do komentářů a já ho s radostí udělám. Ale nebudu dělat videa jenom o krystalech, ale už mám v plánu i udělat jiný videa. Takže se na ně přijďte podívat a přijďte mě podpořit. Budu za to moc ráda. Pokud jste neviděli první díl, můžete tady teďka na něj kliknout a rovnou se podívejte. Takže zatím, čau!